Řidiči v Plzni si stále nemůžou zvyknout na zákaz vjezdu v Šumavské ulici. Strážníci tu vybírají pokuty. Rozhořený pes poškodil v Plzni na Doubravce stojící auto. Majitelka auta bude vymáhat škodu. Město Domažlice musí kvůli koronavirové krizi zkrátit rozpočet o 30 milionů korun. Šumavskou ulicí projíždí jedno auto za druhým. To by nebylo v centru města nic neobvyklého, kdyby tu nebyl zákaz vjezdu. Policisté řeší denně desítky případů, kdy řidiči zákaz porušují, a to i když tu značky stojí už od začátku roku. Městská policie na základě zákazu vjezdu, který platí od ledna 2020, v místě v tomto úseku zvýšila permanentně dohled hlídek. Strážníci tam neustále řeší problémy řidiči, kteří tento zákaz porušují. Za 10 minut, co jsme na místě, tudy projelo asi 10 aut. Řidiči si hlavu se zákazem vjezdu do Šumavské ulice hlavu nelámou. Na Mátkově v úterý jsme zde měli dvouhodinovou kontrolní akci, při které jsme zastavili a zkontrolovali přes 30 řidičů. Zákaz vjezdu je v úseku okolo budovy soudu z obou směrů, hlavně kvůli bezpečnosti chodců. Těch se u vlakového a autobusového nádraží pohybují tisíce a mají jen místo pro přicházení. Mělo by to zabránit tomu, že tam dochází jaksi k velkému potenciálnímu problému mezi chodci, kterých v té oblasti pohybuje 20 až 25 tisíc a těch aut je tam 6 tisíc. Oni to ví, že tam nesmí jezdit. No, každý to zkouší, je to jenom o zkoušce. Je to dost nebezpečný, když tady jdu s noučatama, tak je to... Prostě bojíme se. Další místo, kde od letošního roku platí zákaz vjezdu, je Gétova ulice. I tady je s neposlušnými řidiči potíž. Hůře se ale odhalují. Platí tu totiž výjimky, například pro klienty banky. Stejně tak se zákaz porušuje v Prešovské ulici. Držitelé parkovacích karet skupiny A tudy můžou, ostatní ne. Řidičům za porušení zákazu vjezdu hrozí až 2000 pokuta. Strážníkům se při kontrolách daří odhalit i jiné přestupky. Přestupky v Šumavské ulici řeší strážníci i policisté. Městské policii se při průběžných kontrolách podařilo zajistit v tomto místě řidiče s platným zákazem řízení a bez řidičského oprávnění. Strážníci budou v Šumavské ulici provádět kontroly ve zvýšené míře i nadále. Restart Fortuna ligy vyšel fotbalistům Viktorie Plzeň na jedničku. V očekávaném šlágru 25. kola zvítězili svěřenci Kauče Guly na Letné 2-1. Západočechy poslal do vedení ve 26. minutě Lukáš Kalvach. Na začátku druhé půle navýšil vedení Viktorie Jean-David Bogel. Sparta už v závěru zvládla pouze snížit brankou Moberga Karlssona. Každé vítězství je vždycky dobrý a zvlášť teďka, když nás čekají ty zápasy takhle po sobě, tak si toho vážíme, že jsme začali vítězně a doufám, že budeme pokračovat. Pořádný šok čekal na majitelku zaparkovaného auta v Dlouhé ulici v Plzni na Doubravce. Na její vozidlo totiž zuřivě zaútočil zaběhnutý Stafford, který utekl z oploceného pozemku. K místu incidentu zavolal policii svědek. Po chvíli se dostavila i majitelka psa, který během chvíle stihl zuby a drápy poničit přední i boční část vozu. Případ byl oznámen k dořešení příslušným správním orgánům. Majitelka poničeného vozu bude po majitelce psa požadovat úhradu vzniklé škody. Lávka, která má umožnit chodcům v Plzni bezpečně přecházet od Kamenného rybníka směrem k arboretu Sofronka a k Seneckému rybníku, měla začít sloužit už letos v květnu. Technická prohlídka lávky ale odhalila její konstrukční vady. Na lávku dlouhou téměř 130 metrů si tedy chodci budou muset počkat. Termín byl odsunut na neurčito. Nouzový stav a další krizová opatření se výrazně podepisují na rozpočtu města Domažlice. Radní už teď vidí, že přišli o desítky milionů korun a museli snížit rozpočet na tento rok o 30 milionů. Pravděpodobně se ale nejedná o konečnou sumu. Museli jsme k rozpočtovému opatření sáhnout z důvodu razantního propadu daňových příjmů, protože na sdílených daních, zejména na dani z přidané hodnoty, získáváme v současné době podstatně menší částky, než které jsme rozpočtovali a s kterými jsme počítali. Takže těch 30 milionů je zatím předběžný odhad. Já se osobně obávám, že to konečné číslo bude podstatně vyšší. Snížení daňových příjmů už se výrazně projevilo na investičních akcích. Některé z nich už muselo město vyškrtnout z letošního rozpočtu. Zatím se jedná o menší akce. Když se projevilo a ještě
letiště se bohužel značně jistě projeví. V současnosti jsme museli zrušit rekonstrukce dvou parkovišť, chodníků, některých komunikací. To je to první, odkud začínáme. Ty významné stavební akce, které máme i z minulého volebního období, ale v současnosti se dokončují, tak ty zatím nebyly dotčeny úspornými opatřeními, které si bohužel situace vyžaduje. Jednou z akcí, která vypadla z letošního rozpočtu, je oprava chodníků u bývalé nemocnice v Domažlicích. Podle zpracovaného výhledu na další roky se Domažlice jen tak nevrátí k vyrovnanému rozpočtu. Daňové ztráty pocítí i příští rok a bude se škrtat ve výdajích. To rozhodně by bylo nepříjemné, protože ty akce mají na sebe jisté logické návaznosti jako takové a neradi bychom k tomu přistoupili. Ale je skutečně pravda, že celá ta koronavirová epidemie v oblasti zdravotnictví a v současnosti v oblasti ekonomiky je jako ono úsloví, že na bojišti se situace vyvíjí každým okamžikem. V současné době máme zpracovaný dlouhodobý výhled, který obsahuje i předběžný návrh rozpočtu na příští rok, ale jsou to opravdu jenom ta základní čísla a bohužel příští rok počítáme se schodkovým rozpočtem. Vyrovnaný rozpočet máme v plánu, pokud všechno půjde dobře, až v roce 2022. Vážné nehody nákladních aut řešily záchranné složky. V obou případech havarovaly nákladní vozy na silnici 190. Mezi Novým Spálencem a Maxovem se převrátila cisterna. Na vině tu byla příliš rychlá jízda. U Chudenína se přes Krajnici převrátil kamion s přívěsem. Jeho řidič při nehodě vypadl čelním sklem. V obou případech museli hasiči řešit únik látek. V prvním případě to byly chemikálie, ve druhém nafta. Město Plzeň plánuje přilákat návštěvníky na náplavku, která se nachází na levém břehu Radbůzy. Chce totiž dát smysl 60-milionové investici, díky které se upravil břeh řeky. Vznikl tu tak veřejný prostor pro relaxaci a společenské aktivity. Na letošní program nazvaný Náplavka u Radbůzy 2020 pošle město 700 tisíc korun. Karlovy Vary spustili slevové poukazy na pobyty. Pomoci mají utlumenému cestovnímu ruchu a lázeňství tím, že přilákají turisty, o které město přišlo kvůli koronavirové krizi. Největší české lázně rozdají celkem 3350 voucherů. Cílí jimi na tuzemské samoplátce a jejich letní dovolené. Během prvních 24 hodin si lidé prostřednictvím internetu zakoupili 400 voucherů. Zájemci mají na výběr mezi třemi typy poukazů, a to za 1000, 2500 a 5000 korun. Záleží na délce a typu pobytu.